jak hlídeček máte? Je velký, prostorní. A kdy ho doděláte? Už máme všechno hotové. Jo, a kde máte dveře? Až proti tobě půjde dál, s pocitem obelaný bez vizí. Na staré té proští si musí vyjít, že mě vždy měl nejvíce. Každou verzi si vyzkoušíte a vy hned můžete odjet kompletně na všechny modely skladem.